Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního funguje to a jdeme rovnou na to, podíváme se co nového, tu zase mám na vyzkoušení. Tentokrát je to takováhle malá krabička, je to zase objednaný z AliExpress a mělo by to být něco na hloubkové čištění pórů, takže se do toho jdeme rovnou podívat, vůbec jsem to ještě ani neotevřel, akorát to přišlo. Takže jsem na to teda zvědavej. Tady je takhle návod. Pak tam je takovejhle bloček s papírkama. Nevím, k čemu to bude. A pak je tam takováhle malá krabička, která má teda 30 gramů. Docela to ale smrdí, moc to vábně nevoní. A podíváme se teda, co tam je. Je tam teda napsáno, že na čistý obličej, takže by to asi mělo fungovat tak, že tady z té krabičky si nandám na nos nějakou asi pastu, takže se podívám dovnitř, co tam je. Je to teda zadělané takhle ještě ve folii, která nejde vůbec odendat. Ještě, že existuje kouzlo střihu, protože jinak byste tady byli asi 5 minut, když jsem to rozdělával, takže vypadá to takhle, je to taková bílá pasta. Vůbec jakože ani neteče. No a musím vám říct, že to docela smrdí jakože chemicky, takže úplně trošku se bojím, co to udělá na té pleti, ale i tak, co bych pro vás neudělal, že? Jinak jsem si, mám určitě vyčištěnou pleť teda, byl jsem si ještě takhle pro zrcátko a pro špachtličku, protože se mi to nechce natírat rukou. No a jdeme teda na to. To je úplně jako žele? Takový, vidíte to? To ani nevím, jestli to vůbec bude nandat teda. Každopádně vůbec nevím. Ještě se radši podívám na ten návod jednou. No vemte malé množství. No jasně. No, takže já natírám, jo? Takže natírám. Doufám, že mi ten nos neupadne. Já to zkouším nějak natírat, aby to bylo v souvislý vrstvě. Teďkon odtrhnu jeden ten papírek teda. Přiložím si to teda na nos. Tak, já budu koukat takhle dolů. Tak, mám to takhle na nose, ten papírek. A teď počkám 5 až 10 minut, asi až to zaschne a pak uvidíme, co to udělá. Možná si strhnu celý nos, uvidíme, ale každopádně přihlásím se hnedka, jak to budu strhávat. Tak jsem zpátky, já jsem teda počkal 10 minut, jestli to teda zaschlo a jdeme to teda sundat a podívat se, jestli to něco udělalo nebo neudělalo. V návodu teda není napsaný, jestli se to má strhávat třeba ze spoda nebo ze strany. Já to asi vezmu takhle. Ježišmarja, to bolí. Ono to je jak ta černá maska. A no a hele, vůbec to nejde dolů. Tak to teda není nic moc. Au. No asi předpokládám, že na tom nemá jít nic vidět. Ale každopádně vidíte, že mi to teda zůstalo z větší části na obličeji, ale nebo na tom nose. Možná jsem tam toho dal třeba hodně, třeba fakt stačí úplně tenonká vrstva, tak se to třeba strhne líp. Každopádně, já si to jdu umejt a možná, že to ještě vyzkouším fakt v tenonké vrstvičce. Tak jsem tu teda znova, nanesl jsem to ještě v tenké vrstvě, jenom prstem, fakt jenom úplně malá vrstva, nechal to zaschnout a jdem se podívat, jestli to půjde líp dolů, protože třeba předtím jsem to nanesl špatně. A jdeme to teda vyzkoušet, no. Jo, a to jde líp, takže tenkou vrstvu. A co to bolí? No, a nějaký pory, nějaký nechutnosti tam jdou vidět. Ještě tam mám teda po okrajích zbytek, ale to se smeje vodou. Jako nevytáhlo to úplně všechny pory, to ne,
ale myslím si, že to funguje na stejný princip jako ta černá maska Pilaten. A když takhle, to vy vůbec neuvidíte, ale já to zkusím takhle, ale asi je to trošku nechutný. Takhle můžete vidět, že tam trčejí trošku. Ona to ta kamera teda tolik nezachytí, ale opravdu tam ty pory vytažený některý jsou. Takže já bych řekl, že to funguje, ne teda úplně na 100% samozřejmě, ale myslím si, že zase to není nic úplně extra drahýho. Trošku to smrdí teda jako lepidlo, to je pravda. I když se podívám na složení, tak hned na druhém místě je teda aloe, což mě docela překvapilo. A je tam i kyselina hyaluronová dokonce, ale až úplně na posledním místě, takže ji tam asi moc nebude. A pak tam jsou takové zvláštní věci, které určitě přírodní samozřejmě nebudou. Navíc, co mě ještě zaujalo, tak je to, že vlastně na krabičce, jak na té papírové, tak i tady je vlastně currently free, takže by se to nemělo ani testovat na zvířatech, ale jelikož je to made in China, tak tomu až tak tolik nevěřím. Ale prostě zase do toho tolik nevidím, takže nemůžu prostě říkat, jestli jako je to opravdu testovaný nebo není testovaný, to je zase úplně na jiný téma. Tady ty přípravky, každopádně teda za mě to teda funguje, ne úplně 100%, takže řekl bych tak na 50%. Tu pleť nebo ten nos nějak to nedráždilo, nepálilo to nic, takže ani žádná reakce špatná se nekonala, takže konečný verdict, jestli to chcete nebo ne, nechám na vás. Vy jste to teďkon viděli, jak vlastně to teda fakt funguje, takže tenonká vrstva, ne velká vrstva. Myslím si, že to je úplně na hrozně moc použití, že prostě to snad ani nevyplácá, protože fakt stačí malinko. Navíc si tam takovejhle bloček vlastně s těma jakoby papírkama, který si tam nalepíte, je jich tam dost. Nevím, odhaduju tak 50, to se nikde nepíše. Takže to by bylo všechno pro dnešní video, já doufám, že se vám líbilo, že máte rádi třeba tady ten takový nový formát, kde zkouším takový různý věci, třeba který vidím nebo který mě zaujmou třeba na AliExpress nebo i kdekoliv jinde to může být. No a vy mi dejte vědět třeba, jestli jste už něco takového měli a jestli jste to náhodou třeba použili, popřípadě jak to na vás fungovalo, jestli jste byli spokojený s výsledkem nebo nebyli spokojený s výsledkem. A můžete mi klidně hodit nějaký tipy třeba, co byste chtěli vidět, co bych mohl vyzkoušet teda, ale aby to nebylo nějaký extra drahý, protože to by mě pak naštvalo, kdyby to nefungovalo a já bych za to zbytečně dal hodně peněz a pak to nakonec tady leželo a nebo bych to vyhodil. Tak se mějte krásně, pokud jste tady nový na mém kanále, tak nezapomeňte mě odebírat, nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádný nový video, který vydám a budu se na vás těšit příště, tak čau.